stejně, je to paráda, viď? Co myslíš? To byl boží nápad. A co, o čem mluvíš, nebo? No, dá dětem bobříka mlčení, když je máme na krku. Víš, panečku, ty je klid. No. Ženský, ty a ženský. No ženský jsou pryč, tak. Děti jsou sticha, viď? Co to znamená? To znamená, že si můžeme v klidu dát pivo. Tak. A zahrát karty. No bodej. Stejně je to fajn. A kolik tě mrzí? Copak? Že nám nedali tu výjezdní doložku. No jo. Jen si to představ. Víš, ta jugoška, západ slunce, vlny, vítr ve vlasech a večer ale do člunu a... Buongiorno, Italia! Což pak o to, oni by nám výjezdní doložku i dali, ale museli bychom někoho nechat doma. Jakože bychom nechali děti, jo? Doma. No to ne, dětem dáš bobříka mlčení a je klid. No to je pravda. No takže bychom museli nechat doma ženský. To by nám neodpustili roku. No, nebylo by to jednou, když my bychom byli v Itálii a oni v socialistickém Československu. No, to je pravda. Možná bychom si tam potom mohli pozvat. Jo, tak to jsem zkoušel Monice nabídnout, jenom že ona mi nevěřila, že bychom si je jako pozvali. No, takhle. Já se nedivím. No, to já taky ne, ale zase tu nádheru. Ty Itálii, kapitalismus a dva švarní mládenci. A bez ženské. Kamaráde, stejně bych měl strach, že by to tady ruplo a ona by si mě tam našla. Prosím tě, ruplo, jak by to tady mohlo rupno? No lidi už to celý štve. No to je možný, že je to štve, ale co s tím obyčejný člověk může udělat? Asi půjde na náměstí s klíčem a zvonit, ne? A všichni ti komunisti a STVáci se chytnou takhle s tou zpřátelnou armádou za ruce a odejdou do... Úplně pricději, ne? No to jasně, to tak dobře, no, tak to se nestane, ale... No ale takhle, řeknu ti, Itálie na druhém břehu není, to je pravda, ale mluvil jsem s Lojzem z práce, ty tady byli, hele, 3 roky zpátky tady byli s Spartou, a víš, co mi říkal, že je na druhém břehu? No to nevím. Nuda pláž. A ty máš pocit, že je tady málo nuda, jo? Ne, prosím tě, nuda pláž není od slova nuda, ale od italského slova nudo. Čili holí, to bys mohl věřit, když jsi tam chystal do emigrace, ne? Holí, jo? To by mě tam nepustili asi. Ale prosím tě, holí jako odhalený a navíc jsi viděl někdy chlapa, co by si holil pod paží. No co ty víš, jako třeba se to do budoucna ujme. To se nikdy neujme. Stejně mě zajímá, jak jsi to myslel s tím odhalováním, jako. No tak to je jednoduchý, no tak jak to říkám, co pak ty neznáš tu písničku, tam za vodou vrákosí. Prosím tě, buď ticho, co tady ty kde se plavky nenosí, a čeho se bojíš, že bych poškodil tvojí mravní výchovu, tvojí režim. No tak to jsem krátkej. Ale ne, ale že by to mohli vykecat ženským. Tihle dva? No dobře, tak asi ne. No, vidíš. Já stejně nevím, co bych na ty nuda pláži dělal. A co bys dělal? Díval bys se, jestli to je úplně jednoduchý. Díval bys se, co řekni mi prosím tě, kdy jsi naposledy viděl prsa jiný ženský než ty tvoji? No tak to ti řeknu náhodou přesně. No, to dávali v kyně vrchní prchní, jo, a dáda Patrasová tam lezla do sprchy. Halo? Co to je bylo? Tam někdo? No to nevím, tak se běž podívat, ne? Ty bláho! Ženská! To nekecej! No ale úplně nahlá! No a má jako dáda? Právě, že úplně přesně! No to počkej! Ježišmarja, že to je dáda! Pánové, vy jste moje záchrana! Dádo, co pak se vám stalo? Byla jsem tady naproti na nuda pláži, ale přišel tam Essenbach to rozehnat. No tak jsem skočila do vody a plavala, až jsem tady. No a teď nemám co na sebe. Ale dáděnko, to my vám dáme ručník. Ježišmarja, ty taky zkazíš každou legraci. No ale, tak ty tady jsou děti a aby ne, abyste se dívali. Děje, na se dívaj. Tvořík pro mládež. Ale to nemuselo být. Já jsem přece dáda, no, co má děti ráda. No to je sice hezký, že máte děti ráda, ale my taky máme manželky, které nás mají taky rádi. No to mají to. Mimochodem. A hlavně by nebyli moc nadšený, kdyby viděli, že tady máme ženskou návštěvu takhle v ručníku ještě k tomu. A oni by to vykeceli? Tihle dva? Určitě. No ale to přece nejde. No, a kde pak máte manželky, pánové? No manželky jsou na pláži, no odešli asi před hodinkou, víte, pozhruba. No to znáte to máte. Půl hodinky záda, půl hodinky předek, no tak snad už bez té slávy. Ale prosím tě, to jí zase nevyhání, prosím tě, i naše starý musí pochopit, že tady máme takovouhle návštěvnici. No návštěvnice, to je panečku, no možná by se mohli říct, že přicestovala s tím kouzelným pláštěm z Říše pohádek. Většinou náhodou vypadá ten kouzelný plášť jako osuška tvojí starý. Jo, tak to nevíde. Nevíde, ne. Co já bych ráda, pánové, přicestovala.
kapitola z budoucnosti, nebo z pohádky. Legalizace nudismu je na spadnutí. Dáděnko, jenom se zeptám, vy takhle v Evině rouše se jako chodíte často jako opalovat, plavat? A... Ale ano, od té doby, co mě viděli všichni na hatovkyně, už to je úplně jedno. A čím vy se živíte, pánové? Tak já jsem učitel. Já jsem dělnický mistr, no. Lačmíte? Jste kolegové z fabriky? Ne. Víte co, my jsme měli 60. Tu pamatuješ kapelu? My jsme měli 60. takovou kapelu, drinkáli stino, znáte to. Takže jste muzikanti. No, přesně tak. A starší, takové mám nejradši. Loni jsem si jednoho vzala. Nepovedíte, na co pak hraje? Na saxofon. No tak vám vydrží. Vydrží, no. Děkujeme. A co tady takhle děláte celé dny? No tak zdáte to, dovolená s rodinou, my takhle chodíme na procházky. No, dostanu. Chodíme na noc hlavně a badminton hrajem a chodíme se plavat, chodíme a bacha, na člunu. Vy máte člun? Je pravda, že je nafukovací. To je. Ale je krásný. Já bych se nebál říct skoro jako pro prezidenta. To zase ne. Si můžete zavít Husáka na takovým člunu. No tak Husáka zrovna ne, ale někdo po něm. Jo, takhle, že by to po něm někdo vzal. No tak. A tak. No a večer teda to už nechodíme se koubat. My jsme byli časem na houbách, že? A hlavně s Pepou teda hrozně rádi rybaříme. My chodíme rybařit a co teda je problém, takže vždycky předtím musíme jít na paseku, aby jsme nazbírali žížaly, nachytali, že jo? No. Vy chytáte na pasece? No. Na pasece žížaly, no. Žížaly. Chyla jsem na pase, to je dobrý, to si napíšu. Ale to si nepište, to vůbec není dobrý, bacha, to pozor, my, já a tady Karel, my jsme vůbec zajímavé. A vy nás velice zajímali, hlavně to o tom nudismu, to nás velice zajímá. To byste nám ještě jako pověděla něco o tom jíst dopodrobná. Ale o tom se nedá povyprávět, to si musíte zažít. Ale to by... Jakože my jsme. No. Přátelé, tak to já bych se styděl. Ale proč byste se styděl? Chcete to ukázat? No jistě, kdo je poslední. Vyvoděte mě, pomalej jak fronta na banány. Počkejte, ale kdyby přišla máma, tak jsme šli na žížaly. A nebo radši neříkejte vůbec nic. Tak co, Karla, jdeš s náma? Jo, už běžím. Není to osvobozující? Josefe? Karle? No není to osvobozující? No, to je tak hrozně osvobozující, Dáděnko, že se cítím napůl rozvedenej. No to si píš, že jsi napůl svobodný. To si vypijete. Kde jí dělá ta coura? Tam za vodou vrátko sní. Tam za vodou vrátko sní. Je ukrytý brám. Děkujeme. Vymyslet nádherný sáž, výstavit do plavek, tak jsme si říkali, že to použijeme tak, že to vlastně vezmeme z plavek ven a nazveme to tak. Přemýšleli jsme nad tím s Adamem, s kolegou z našeho souboru a zkoušeli jsme vymýšlet, jakým způsobem bychom to mohli pojmout. Seděli jsme na pivu, napadlo nás pár nápadů a pak už to stačilo jenom hodit na papír. No a vzhledem k tomu, že jsme to napsali, tak se nám to učilo poměrně jednoduše. Vlastně jsme během jednoho sezení už jsme věděli, že máme hotovo a že můžeme přijít a předvíst to na té hladební sáži.